Nedávno jste ode mě mohli slyšet, že odpověď na jedinou otázku rozhodne o tom, jaký budeme mít život. Mě samotného to zajímá, a tak se teď s Modrou pyramidou zeptáme 50 náhodně vybraných mladých lidí i vás. Dobrý den, Lucko. Jaký máte vztah k penězům? Peníze jsou třeba, bohužel peníze hýbou světem. Nemám rád peníze v tom smyslu, jako v tom, co symbolizují nutně. Protože se za ně dá koupit spoustu štěstí, ale zároveň můžou taky hodně uškodit. Nemyslíte, že je důležité i to, aby se o tom bavili rodiče s dětmi? No, jako mamka mi to dost řekla, takže nějaký ten základ mám. Co vám řekli o financích? No, že bych měla šetřit víc, no. Jste sám ten typ, co si šetří, co si dává peníze bokem, co myslí na budoucnost? Zatím asi ne, tak bych měl. Když bych vám teďka dal tuhletu 1000 korunů, co byste si šla koupit? Já jsem docela nenáročná, asi jídlo. Věci na skate. Značkové oblečení. Já vás dneska postavím před úplně jednoduchou volbu. Je to kombinace vašeho srdce a vašeho rozumu. Tahle kombinace bude dneska muset zodpovědět klíčovou otázku, která zní: chcete 1000 korun hned, nebo si počkáte na 2000, které vám pošleme za rok? Jako fakt? Tohle je ta otázka? Fakt. Tenhle pokus se původně jmenoval Marshmallow Experiment. Děti, které dokázaly odolat jednomu bonbonu a počkat si na dva, měly v dospělosti po všech stránkách lepší život. Měly vůli a dokázaly se překonat. Co se ale stane, když už nepůjde jen o bonbony? Asi hned ta 1000, protože ty peníze potřebuji třeba teď a ne za rok. Tak si vemte. Počkejte, jste si vážně jistá? Bez ohledu na to, co si myslí rodiče. Co si myslíte vy? Teď 1000 nepotřebuju, v nouzi nejsem, tak počkám na dva. Bude ten o čase. Máš čas? Mám čas. Nebudete litovat? Nemyslím si to. Tak já zase mám ráda sázku na jistotu. Taká pásná tady. Ne, vůbec ne, vůbec ne. Dobře, jestli jste se rozhodla pro 2000, zmáčkněte náš červený buzzer. Co by vám na tuhle volbu řekl táta? Že nejsem hloupej. Já děkuju za upřímnou odpověď. Více než půlka si vzala 1000 hned. Co to ale znamená? Že naše generace neumí spořit a nikam to nedotáhne? Nebo je to blbost? Jak by ses rozhodl ty? Napiš do komentu a celý experiment zhlédni na klíčová otázka.cz.